Ahoj, já jsem Petr Glaser, jsem podnikatel zaměřený na umělou inteligenci a pomáhám firmám uvědomit si potenciál AI ve vývoji a v testování. A celý to začalo tak, že jsem vlastně se všude, v každé práci, kde jsem byl, jsem se zaměřoval na to, aby firmy byly produktivnější, efektivnější v mém týmu, kde jsem působil. No a potom po čase jsem si uvědomil, že možná smysluplnější pomáhat mnohem víc lidem, mnohem víc firmám a mít větší dopad. Takže jsem se rozhodl přejít na volnou nohu a teďka už přes půl roku aktivně pomáhám firmám uvědomit si potenciál, identifikovat jejich příležitosti a všechno je to o tom, aby to bylo na míru. Není to nějaký generický obecný školení, ale vždycky se koukám na to, co potřebují, co používají, co už vyzkoušeli a s tím potom dál pracujeme, aby všechno bylo dle jejich potřeb. Zatím se to daří, navazuju dlouhodobější spolupráce, hodlám v tom dál pokračovat. Myslím si, že ta vize, která zatím je, tak se neustále formuje s tím, jak se mění svět a s tím, jak na to firmy reagují. A já rozhodně jdu s dobou a myslím si, že tohle je ta cesta, kterou se vydat. Pomoct ostatním s digitalizací, s mindsetem, otevřít ty hlavy, aby všechno bylo lepší, aby jsme byli připraveni na to, co nás teprve čeká a částečně už se to děje. Tak zatím.